Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. A dneska pro vás mám opět takový knižní tip. Vlastně jsem ho já sám získal. A je to knižní tip? Kniha Johna Miltona Ztracený ráj. No, pravděpodobně jste o tuhle knižce už slyšeli v dějinách literatury, možná kvůli tomu jste si rozklikli tohle video, protože se učíte na maturitu. A John Milton je tedy, řekněme, barokní spisovatel, nebo je zařazován do barokního období. A to, co v jeho díle nalézáme, je kolikrát něco z trošku jiných i myšlenkových proudů. No, Ztracený ráj, jak už vidíte dle té obálky, je příběh Satana. Příběh od okamžiku jeho pádu, začíná to vlastně v době, kdy už je svržen se svými následovníky do pekla, a kdy je to vlastně od tohoto bodu, od tohoto momentu až do okamžiku, kdy svede Adama a Evu a oni jsou vyhnáni z ráje. Což znamená, že to je vlastně oblast v Bibli, která tam začátek vůbec není a konec je tam třeba na jedné stránce. A je to rozepsáno do takhle strašně dlouhé, tlusté knihy. Já jsem tuto knihu dostal od Filipa Vítka, našeho nového vlastně protovedoucího ve Vysočanském regionu, naší komunitě. A on mi to daroval, když jsme se poprvé viděli, což jsem tedy velice ocenil, byl jsem z toho jako velice poctěn a trošku zhanben, že jsem vlastně já vůbec jako nepřines. A řekl jsem si, že určitě tu knihu musím začít číst a nejlíp o ní natočit video i pro vás. No, tahle ta kniha byla napsána někdy v 17. století a už na začátku 18. století, hned dalšího, prostě tady, myslím, je to 1732, byla tato kniha katolickou církví zařazena na index zakázaných knih. Pokud vás zajímá víc o tomhle tématu, určitě si koukněte, napište si moje jméno do YouTube, prostě na index zakázaných knih nebo katolická církev nebo něco takového a určitě to tam najdete. To byl prostě index, kde byly knihy, které se nesmí číst a budou prostě trestáni ti, u kterých budou tato díla nalezena. Tak si říkáte možná, proč to katolická církev zakázala? Je to tak kacířské? No, já jsem jako nevěděl, co si o tom přesně myslet. Protože baroko, jak jistě víte, vlastně třeba v období tady české rekatolizace a podobně je prostě spojený s katolickým myšlením. A vlastně po renesanci, která byla víc svobodomyslná, víc taková jako na antiku a na starověk, tak najednou zase přišel jako takový impérium vrací úder, prostě křesťanství vrací úder ve formě nějakého umělého, strašně odporně vypiplaného stylu barokního, znáte ty kostely, někdy jsou teda pěkný. A tenhle ten styl zároveň v díle Johna Miltona je trošku ovlivněn i puritánstvím a tím, co se tam dělo s Cromwellem a prostě s povstáním lidí a se vším možným. A dokonce bych řekl, že samotný hrdina, ne ještě úplně, ale trošku už jo, je skoro popisován jako nějaký romantický hrdina. A není to náhoda, že právě v období romantismu, když ještě přeskočíme o kus dál, tak tento epos našel vlastně jakéhosi dokončovatele, kdy jeden romantistických spisovatelů napsal něco jako pokračování tohoto díla. Myslím, že se to jmenovalo Ráj znovu nalezený, nebo něco takového, když tak si to taky najdete, o tom mám taky někde video. A tahle ta kniha vlastně úplně zas tak jako moc kacířská není. Což možná některé zklame. Mě to teda zklamalo. Ale později jsem pochopil genialitu toho díla a proč vlastně ho katolická církev zakázala. No, o co tady jde? No, za prvý tedy hlavní postavou je Satan a jeho pekelné sbory. A ve většině těch zpěvů my vlastně slyšíme jeho argumenty. Milton to samozřejmě všechno zahalil do jakési katolické vlny, do katolického obalu. Takže vždycky je tam třeba. I Satan, ten zlý a zpupný a pýchou naditý, řekl. A pak je tam dlouhá pasáž, co řekl Satan. A většinou tam prostě jako argumentuje, proč prostě Bůh jako to celý prostě skurvil, proč je to prostě fašon a proč prostě je to hrozný, co jim udělal a tak dále, jak se nějakým způsobem pomstí. A pak zase je tam jako nějaký hejt a teď ten nejzhoubnější po jeho boku Belzebub, který prokletý je na věky, blablabla, bla, bla, řekl. A zase tam je nějaký argument. Hodně mi to připomíná filozofický slovník od Voltaira. Dělal jsem hrozně moc videí s jednotlivými hesly, podívejte se na to. Kdy Voltaire opět, on jakoby deista a tak dál, žil v době, kdy ještě katolická církev prostě vám mohla úplně udělat ze života peklo. Když chtěla. A on vlastně se tam vysmívá strašně mýtům, typu prostě biblickým mýtům a celkově jako monoteistické víře v podstatě jako takové.
vždycky Abraham, Mojžíš, prostě všechny tyhle postavy úplně zdrbe. Ale vlastně to vždycky dělá takovým způsobem, že to je celý zahaleno do takového katolického obalu, jakože aby se neřeklo. Takže vždycky. O, a nejsvětější Bůh ve své prostě obrovité moudrosti řekl, zabijme všechny děti. Jak podivuhodné. Jo, a takhle se mu jako vlastně vysmívá, ale furt jako dodržuje notu. A něco podobného dělá Milton. I když ne vtipně jako Voltaire, ale tak jako vážně. Takový je můj dojem z té knihy. Určitě pokud jste tu knihu četli, nebo nějaké části, tak mi napište, co si vy o tom myslíte. Teď k té knize samotné ještě jako překladu. Ztracený ráj Johna Miltona překládal Josef Jungmann. Obrovská osobnost našeho obrození národního. A tohle to je jeho překlad. A myslím si, že se nenašel nikdo mezi tím, kdo to přeložil jako nějak znovu. Nějak snaživě asi. A pro mě osobně je to teda strašně těžké čtení. Je to takový ten způsob, kde jsou strašně přeházený slovosledy. A kdy prostě opravdu ani kolikrát jako nepochopím vlastně, dokud si to nepřečtu několikrát, co tou větou chtěli říct. Já vám zkusím říct tady nějakou jako ukázku, abyste si... Tak. Já bych, drazí braši, radil k zjevnému boji. Nejsem v nenávisti poslední, by mě hlavní důvod vojnu radící nezrazoval z vojny nejvíce a se, strastným přebídným konce úkazem, býti neviděl, jak nejrekovnější, hrdina své radě sám a činům svým nedůvěřuje, svou všechnu udatnost na zoufání zakládá a za účel prací snažných vyhlazení pobídné staví pomstě. Jaké pomstě? No, tak prostě tohle je tak skurvená věta, že prostě to opravdu... jako nejde úplně normálně pochopit. Dřív se takhle mluvilo a navíc je to prostě nějakým jako super prostě odborným básnickým stylu přeložený, takže ono je to fakt jako hrozně pěkný, no, ale myslím si, že pro normálního čtenáře moderního je to prostě úplně nelouskatelný ořech. Fakt takový ty, když máte někde ořechy a chcete rozlouskat a některý nejdou, tak tohle je ono. No, ta kniha teda v tomhletom vydání je doplněna na mnoha stránkách, opravdu mnoha tuhle těma krásnýma obrazama, což je myslím od Dorého. Jsou to fakt teda úplně úžasný, některé z nich znáte, takové ty nejznámější, včetně toho Satana jako na obálce a Satanova pádu, Luciferova pádu, to se docela často používá. Ale jako většinu z nich jsem třeba já osobně ani nikdy v životě neviděl. Takže fakt moc pěkný. Opět takové jako asi... barokní rytiny bych to nazval, nevím, to jsou. Hodně si tam hraje s tím světlem a stínem, jo, a vlastně v podobném stylu i přemýšlecím je ten Ztracený ráj napsaný. No já pokusím přečíst nějakou pasáž, kde trošku vyzní, proč si myslím, že tam je ten skrytý satanismus. On tam teda jako asi zjevně je i dle té církve, která to zařadila na index zakázaných knih a bylo to asi skoro 200 let prostě jako trestaný, když jste tu knihu měli. Což je docela drsný. Tak. Já přečtu tady pasáž a vysvětlím vlastně, co se tam týká. Na začátku prostě to už začíná, oni jsou svržení a teď Satan se naštve a řekne si, hele, tak co teď uděláme? A řekne svým druhům, hele, svolejme jakoby sabat, vlastně jako setkání, svolejme konferenci a dohodněme se, co dál. Oni se tam dohodnou, že založí prostě hlavní město, pandemonium, nebo takhle se to nějak jmenuje, a dohodnou se, že tady budou žít jako nějaké to království. A přemýšlejí, teď oni tam debatují docela dlouze, co udělat teda s Bohem a s nebem. Protože oni jsou v pekle, tam je to docela hnusný. A v nebi to bylo super. Zároveň mluví o tom, že existuje nějaké proroctví, staré proroctví, které tvrdí, že Bůh chce vytvořit nový svět ještě, jiný svět, než je to nebe. A oni přemýšlejí, že by, jako by vlastně, co s tím novým světem, třeba tam půjdou, tam prý mají být nějaký tvorové, tak co s nima? Mluví se samozřejmě o stvoření fyzického světa, hmotného světa a člověka. Takže oni začínají přemýšlet, jako co s tím, myslím, jako invazi, nebo prostě, jako co s tím vlastně.
Ale bojí se hrozně Boha, protože Michal je svrhnul a teď si říkají, máme vůbec šanci vyhrát. Ale máme vůbec jako co ztratit. Jako podívejte se, kde jsme na věčnost odsouzený, tak nám to Bůh řekl. A prostě co teď? A někteří říkají, hele, třeba když budeme jako v pohodě a hodný, tak nám pak odpustí a jako rozmyslí se. No a jiní říkají, no ale co když ne, tak to budeme kokoti, ne? A budeme tady jako na furt. A tak teď neví, že jo, Bůh jim neodpovídá, tak se furt radí a přemýšlí. Teď někteří říkají, napadněme nebe znovu, prostě a zkusíme to, buď zahyneme v boji, nebo prostě svrhneme Boha. Ale pak nakonec si radši řeknou, hele, pojďme víc radši tajnou válku. Jo. Pojďme vyslat někoho, kdo půjde do toho nového světa, půjde ho objevit a zjistí, co se tam děje. No a teď začnou jako říkat, tak kdo teda půjde? No a nikdo nechce samozřejmě, každý se bojí. A Satan jako pravý vůdce se nakonec rozhodne ten nebezpečný úkol vzít. A tady vlastně vidíme přesně, on zase, Satan je tam zase pomlouvaný, prostě blablá, tak jako v těch vedlejších komentářích, ale vlastně v jeho chování opravdu vidíme ctnost, hrdinství. Tak já to čtu. Ale všichni sedí v němotě, přemítají o nebezpečenství, velké myslí hlubokou a s úžasem každý ve druhého tváři čte svůj strach. Žádného tu ze všech nebe vstekoucích bojovníků naleznoutí jedince nebylo tak smělého, by na hroznou dráhu tu se odvážil, až posléze Satan, jehož sláva jasná zvedla nade své druhy, byl vlastním vědomím sobě ceny, samovládce nadutý pýchou, prones bez pohnutí tuto řeč. Nebešťané, empirejští trůnové, slušná naše rozvaha a ticho to hluboké, ač strachu prázdné, dlouhá je tvrdá cesta z pekla ve světlo vedoucí. Je naprosto fantastický verš, víte, že možná Marilyn Manson si to vzal i za hlavní motto své knihy a písně. A pochází to vlastně odtud. Dlouhá je tvrdá cesta z pekla. Akorát víme, že to je ve světlo vedoucí, tedy pis Lucifera a jeho jméno Světlonož. Přísné naše vězení, ten hrozný sklep hlodavého ohně, devaterou zdí obehnány kolem, navíc ze žhnoucího diamantu brány, pevně zamčené, zabraňují východu. Kdo skrze ty projde, projde-li jen kdo, hned uchopí jej prázdná, nepodstatné noci hlubina, rozšklebená náramně a v kotlinu strastnou pohřížit jej a zničit ji hrozí docela. Tady vlastně Satan říká, hele, podívejte se, kde žijeme. Bůh nás schodil do hořícího sklepa, jsme tady zamčený jako v koncentráku, kdokoliv vyjde ven tou bránou, tak ho pozře nicota. Jako, podívejte se, kde jako jsme. Jsme úplně v piči. Byť pak i odtud se v jakýkoliv svět nebo cizí kraj vyvřel, může doufat ti, než v neznámá nebezpečenství a trudné vzniknouti. Zle bych však se hodil k trůnu tomuto stavové. Zle k této vládě královské, zdobné slávou zbrojné mocí, kdyby zisk obce, komunity, podaný a uznaný, mne svou zahnal tíhotou a nebezpečenstvím od úsilí. Vlastně říká, hele, co bych to ale byl za krále, pekla. Já jsem vás sem vyvedl, kvůli mně vás sem odsoudili. Co bych to byl za vůdce, kdybych já nepodstoupil to největší nebezpečenství? Proč bych jen se uvázal v toto království a ochoten byl panovat, když váhal bych současnou nebezpečenství i slávy nésti část? Obě pánu v rovné míře přísluší, ano, nebezpečenství tím vhodnému více, čím se výše jemu nad jiné v slávě udá se děti. Nuž jděte vy, mocnářové, hrůzo nebe, i když jste spadli, přemýšlejte doma, jelikož toto domov náš má býti. Najděte některakou této bídě úlevu, může peklo stát-li se snesitelnějším, lze-li kouzly nebo léky, jakými zlahoditi, či zrušit muka v ukrutném tomto příbytku. Vybděte, hlídejte toho vraha bedlivého a mezi tím já po celém té černé skázi pomezí hledat budu vyproštění pro všechny. On vlastně řekne, že jde hledat spásu pro všechny. A fantastický je v této knize, že vždycky, když Satan a jeho druhové mluví o Bohu, tak mu neříkají Bůh, ale říkají mu vrah bedlivý, jo, nebo vrah vidoucí. Ten vrah, který všechno vidí.
On je ta zrůda, která nám vládne. Ten diktátor, který nás stvořil a my vlastně nemáme žádný OSN, žádnou radu, žádný soud, kam se můžeme obrátit, že je to fašoun. Prostě vládne všemu, celému vesmíru. Vrah. No, tak možná už částečně chápete, proč tato kniha byla zakázána. Určitě mi napište svůj názor na toto fantastické dílo světové literatury. Těším se na vaše komentáře a těším se zase příště u nějakého videa.